Vítám vás u dnešního videjka. Dneska se podíváme na jednu základní věc, což je SCS extraktor. Takže se hned pustíme do práce. Jako první si musíme SCS extraktor stáhnout. A to přímo od SCS softwaru, což je na stránce eurotracksimulator2.com v sekci Mod Tools. A tady máme SCS extraktor, takže si ho stáhneme. Takže ho máme stáhnutý, můžeme si to zavřít. Otevřeme si složku, kam se nám to stáhlo. Převzaté soubory, tady máme SCS extraktor. Takže si ho otevřeme a ten SCS extraktor exe si přetáhneme na plochu. Tyhle složky můžeme zavřít. Teď si na ploše vytvoříme novou složku s názvem base. Už jednu mám, ale takže vytvoříme složku base 2. OK, vytvoříte složku jenom base. Já ji mám tady. Dobře, toto já mám vyextrahované z nižší verze. My budeme extrahovat verzi 1.5.2.8. Teď si vezmeme ten SCS extraktor, vložíme si ho do té složky, kterou jsme vytvořili. Takže ho máme tady. Můžeme si to zavřít, otevřeme si složku tento počítač, C, program files a otevřeme si složku Eurotrack Simulator 2, ale já to mám na Steamu, takže já si musím otevřít Steam, aplikace, common a tady máme složku Eurotrack Simulator 2, otevřeme si ji. Tady máme dva základní soubory, které budeme potřebovat extrahovat. Takže base SCS a soubor def SCS. Klikneme pravým, dáme kopírovat, anebo ctrl-C. Zavřeme si složku, otevřeme si složku base 2. Klikneme pravým, dáme přilepit, anebo ctrl-V. Takže vytvoří nám to vlastně složku, v které budeme mít soubor base a def a zároveň SCS extraktor. Složka base má 1,9 GB, což chvilku potrvá, než nám to skopíruje. A pak to ještě díl bude trvat, než se nám to vyextrahuje. Přibližně cca nějaké 3-4 minutky. Takže si počkáme, až se nám to překopíruje. Tohle je vlastně základ, který budeme používat při vytvoření jakéhokoliv módu anebo úpravy a nějakého addonu do Eurotrack Simulatoru 2. A budeme pracovat s novou verzí, což je verze 1.8.2.5. Čekáme teď na novou verzi 1.9, která by měla mít už v sobě upravené AIčka. Takže máme to skopírované. Teď si vytvoříme nový soubor s čistým názvem base. Skopírujeme base a SCS extraktor. Přetáhneme ho do složky base. Takže ho máme tady. Otevřeme si složku base. A teď jednoduše vezmeme ten soubor base SCS a dáme ho, jako bychom ho chtěli kopírovat do toho SCS extraktoru. Tak a otevře se nám složka, která nám vlastně zobrazuje, že je vloženo 46 485 souborů, které se nám teď extrahují.
což nám bude trvat nějaké 3-4 minutky, takže si počkáme. Takže se nám to ukončilo, máme vyextrahováno, čekali jsme, až se vlastně to černé okýnko zavře. Dřív nezačneme, nebudeme ho zavírat a nebudeme s ničím manipulovat, počkáme, až se nám to dotahá. Takže máme hotovo, teďkom si označíme ten soubor Base SCS a dáme ho odstranit. SCS extraktor si přetáhneme na plochu zpátky. Vjedeme do souboru Base 2 a tady máme ještě dev SCS. Dáme si zpátky extraktor a teďkom tu složku dev SCS zas vložíme do SCS extraktoru a začne nám pracovat 4774 souborů. Tohle by nám mělo vyextrahovat poměrně rychle. Vidíme, že se nám vytvořily 2 soubory, máme hotovo. Soubor Custom a soubor Dev. Teďkom můžeme tyhle 2 soubory, jako je Dev a SCS extraktor, odstranit. Ano. Takže když si to všecko zavřeme, takže máme složku Base 2. A v ní máme 3 základní soubory, což je Base, Custom a Dev. Base, klasika, všechny vlastní věci, které máme ve hře. Otevřeme si Vehicle, Truck a vidíme, že máme tady všechny auta, je tady i to nové Volvo. Takže vidíme, že všecko funguje tak, jak má, ano. Takže můžeme si to teďkom zavřít. A tohle je základní hlavní složka, s kterou potom budeme pracovat, budeme z ní extrahovat věci a budeme vlastně upravovat a vytvářet módy. Takže tohle je takový základ, který budeme potřebovat a je to velice důležité. Nesmíme zapomínat na vlastně stránku, odkud jsme to tahali. Takže si otevřeme si internetový prohlížeč. Já samozřejmě dělám buď v Chromu nebo v Mozilla, ale tady v Opeře mám nastavené stránky, z kterých to tahám. Takže otevřeme si Eurotrax, jdeme na stránku Home. Tady vlastně máme většinou novinky, jaké vyjdou. Pokud si vjedeme na update, vidíme, že poslední zatím verze je 1.8.2.5. Čekáme na tu zmíněnou verzi 1.9, kde už budou upravené AIčka. Vidíme, že to začíná od verze 1.1.1. Základní verze 1.0.5 a pak vyšel patch na 1.1.1.1.3 a tu máme napsané všechny ty úpravy, které vlastně v každém tom patchi byly. Takže je třeba si to naštudovat a zjistit, co kdy bylo upravované. A tady vlastně máme potom odkazy vždycky na stáhnutí toho originálního patche. Pokud si vjedeme do sekce Download, tady dole máme modding, klikneme na modding a tady máme vlastně ten SCS extraktor, pokud ho budeme potřebovat. Výstupní konfigurace, máme tady telemetrii, initial save už není třeba, protože od verze 1.4.1 je automaticky. Většinou tady najdete to, co potřebujete, hlavně je to hlavní stránka vlastně SCS softwaru, takže tady už potom máme Blender a veškeré jiné věci, které budeme potřebovat. Tady máme stránku vlastně YouTube, která patří vlastně nám. Takže Legal klubu, takže vidíme, že tady máme natočené spoustu videí. A nesmíme samozřejmě zapomenout na World of Truck, což je i Legal klub ETS2 na stránce vlastně Facebooku.
A tady už máme nějaké povídání. Tady budeme rozebírat mody, budeme rozebírat návody a všechny nejnovější informace jsou tady, takže můžete si dát, to se mi líbí, sdílet a vždy budete v obraze, co zrovna děláme. Takže tady se s váma Johnny rozloučí. Doufám, že jsem vám pomohl a tohle videjko bude inspirovat více lidí k tomu, aby začalo hledat, zkoumat, špekulovat a vytvářet nějaké módy. Budu rád, pokud se připojíte do naše komunity. Všechny ostatní odkazy budou pod videjkem. Čtěte pod videjkem vždycky tu anotaci, jaká tam je, abyste věděli, o čem to videjko je. Budou tam většinou odkazy a další povídání. A samozřejmě potom komentáře. Takže doufám, že budete sdílet, dávat lajky. Pokud chcete, bude i živé vysílání. Upozorňuji na to, že byste si mě měli dát na Google Plus do kruhu, aby jsme mohli komunikovat, jelikož potom bude ta komunikace stížená. Takže Johnny se loučí, Illegal Klub, mějte se a víte, co máte dělat.